Dobrý den, milí, věrní, divní, zajímaví fanoušci. No, jak víte, nevím, jaký to je pár. Je to tam 33. pár, teda 32. pár. Na ten se nedá zapomenout, že? Aspoň doufám, že to je tak. Ano, doufám na ten 30. Doufám na tu 30. nebo tak. Vítejte, milí, Co to? Zase se naskytují nějaké problémy technické, což nenávidím. Technické problémy, které se asi naskytují každému youtuberovi, ale snad mě nejvíc. Dobrá, takže si vezmeme tu káru. Ano, nezapomněl jsem na ní, chci si ji trochu šetřit a mít v celku. A když neumluvíte, pojedeme radši povolenou. Chuj, rychlostí. A pojedeme k nám domů a vrhneme se na 11. kapitolu Mafii 2. Jak víte, udělal jsem dva párty na Nekro a ten jsou řád úplně celý v češtině, který troufají a myslí si by bystřejší, že to je tak. Tak ano, už máme rozehrané celkem 4 hry. A taky jsem otočil na pohydanou hru, co jsem asi říkal. Na Batman Arkham. Jestli ty nevěřil, že na pár na mapy věc o tom ještě skytnem. Ale ano, je to tak. Je to tak, milí fanoušci. A díky, já jsem moje auto dneska ukrábal. Tady to auto vždycky v 10. kapitole jsem ho ztratil, tak jsem se rozhodl, že je lepší se ho trochu ušetřit. A jel jsem jinou. A jel se v jiným kafe. No a my máme celou obrazovku a jsem za to rád. Jako například David Rád, který teď koncertní pase smutný příběh. No jo, neměl brát úplatek, chudák jeden. A to je jedno, přece si to nebudeme změňovat o poslanci. Který mi neuspěl. Ani nevím, kolik mi ho dostal. Ale to se netýká mafiánů. Ale aspoň, že nějaká mafiánská hnička byla. Ukazovali prostě tyhle věci ve zprávách. Ne, že se kouká na zprávy, ale zrovna jsem dávali Československo má talent. A předtím dávali... Fuj. Zprávy. Tak proč se nepodívám? Naštěstí, Reginalde. My jsme nepoškodili mou. Zlatouch? Chuj, vždybu. Myslím si vážně myslel, že do těch tupých policajtů zabourá. Ne, že by policajti byli tupí, ano. Nemyslím ty, co jsou tu dnes, ale myslím stejně, že jsou vážně zajímavý. Tak jenom do nich nabůráš a už jako tě zatýkají, nesnášíme tě 450 $ pokuty. Ale jsem na tebe nenabůrál, šlapko. Bože můj. Aspoň jsem jemu něco líbila, mě nic. Ale my už jsme naší domovské věci. A rád doufám, že nás nevystraší Joe a nebude chlastat. Protože věřte mi, Joe, když se rozchlastá, tak ho nemějte rádi. A u počítače se někdy může stát, že děláte například celou Mafii 2 nebo tak od začátku. To já nemůžu doteď pochopit. Proto to natáčím úplně na něčem jiném, ale samozřejmě natáčím to na herní konzoli. Ano, to, co jsem si myslel. Joe, Barbaro, chlastá. Nesnáším tě, Joe, Barbaro. Je to 11. kapitola, ne?
pomyslím, nebudu to převracet, to mi nevadí. Tak vyjmeme si toto nádherné sako podle libnosti. A podle mě si, jak to je daleko, půjdeme pěšky. Půjdeme radši, když mám tady nějakou káru, který bych se chtěl docela zbavit. A ta by měla být, ne, vůbec ne, a tady. Ta se docela šikne. Máme jenom tři auta. A taky se dočkáte z rady Jimmyho, Jimmyho Vendetta a Joe dobrodružství. Stáhnu si to přes internet na Xbox 360. Protože já mé video natáčím na Xboxu. A někteří si říkáte, jak to jenom dělá. Jak to sakra děláš? No, pověz mi to. A dělá to z webové kamery. To je pro vás to pravé vysvětlení, podle mě stačilo. Ano, natáčím to z webové kamery. Což je pro mě, které určitě dost zajímavý challenge. Ano, slyšeli jste dobře, nejsem počítačový youtuber, jako většina z vás. Já jsem Xboxový youtuber. Jakože to dělám na Xboxu samozřejmě, ne? Nebo už natáču už 6 minut, no. Samozřejmě ho Joe Barber musel zastřelit. No ale neposlušný, asi byl neposlušný. Joe musel zastřelit, nebo se jenom tak hnusně ožral. Že zapnul bouchačku, ale věřte mi, uhádněte to a vydejte 1000 milionů dolarů. Ale vážně, tohle není žádná soutěž, bla bla bla. Kdo si myslí, že je to první možnost, dozvíte se to v dalším. A kdo si myslí, že je to druhá možnost, dozvíte si to v dalším partě. Na Mafii 2 a věřte mi, moc dalších partů na Mafii nebude. Tady se nám to ukládá, aspoň myslím. Ano, tady se nám to ukládá, mějte se dál, funky tanky čanky.